Co je to, Jukka? Nesmíte se, je to hnusný.
Jestem nie tak, ale tak zawsze to by pod skupinę, jak by było. Jakie by było imię? Takový skrabocený a tam to je zrovna nohama. Jo, to ještě no, to je dobře, no. Ty jo, já bych se tak... Ale taky trošičku vypadá. Čo to nejde? No, tak to Dončo, jo. Teda mikrofon. Já to přesně vidím. Přesně vypomínám. Ten se stále. Ten se stále. No, ale tamto. Jako vy běžte na stranu, já chci jít zelenáče. No jo. No jasně. No počkej na to, pod to. Jestli ti zima, chci jít pod to. Mikino. Aby to tričko bylo na vrchu, ne? Byly dvě. Jestli ti vejde, určitě. To je trička velký. Poprosil jsem s tím bublíkání, to jsou naše trička. Ještě vydržte, bublíkejte se, protože máme blbě přiřazený čísla týmu a triček barevných, tak aby nám to sedělo v počítači. Tak já vám zatím si je neoblíkejte, já vám přinesu ty, co jste ze školu? Lovosice, tady pionýr. Tak, takhle se sundát. No. Hlavně svačina, jasně. Hej, sedni si na... Tak, změna barvy drezu. Kam? Jdeme si někam projít. Thank you.
Vzniká buď při dešti,
skábiček různě velký, anebo lomem světla v mikroskopických kapičkách hory. Měsíční duha. A je duha poměrně vzácná, protože ji vidíme pouze při svitu měsíce nedlouho před úplňkem a s nočním deštěm. Barvy jsou nevýrazné a nemá obvykle diváků, protože ti většinou po nocích spí nebo prosají internetem. Do dob Aristotelovy byla tato duha považována pouze za smyšlenku. Pochopení rozkladu na jednotlivé barvy je důležité pro výrobu optických přístrojů, například fotoaparátu nebo videokamer a dalekohledu. Odstranění vad obrazu. Máme nějaké doplňující dotazy? Si můžu zeptat, můžu teda dosáhnout konce duhy? Když ji vidím. Co říká, že tam je poplot? Myslíme si, že to není možné, protože je to optický klam. Děkuji. Já se zeptám ještě. Kde můžeme vidět tu duhu? Vy jste mluvili o měsíci, o slunci a o dešti. Ještě nějaké jiné jevy nám ukazují to, co je podstatou duhy? Což je? My si myslíme, že ne. Zkoušeli jste někdy kroket na zahradě hadicí s takovou s takovou s tím kolcem? Tak a svítí slunčo, tak vzniká ruta. Můžeme vidět i nějaký další místě, které rozpíle. Chtěl jsem zeptat, jestli jste nějaké experimenty v tomto tématu prováděli, jestli jste třeba v škole druhu vyráběli, nebo jestli to není experimenty. Zkoušeli jste APS na fyzii. A pak druhý dotaz, jestli si pamatujete, jak ty vady za sebou. Kdo to kreslil, ten on někdo kreslil. Stačí asi nějaké barvy tam jsou. Bohužel pořádí nevím, ale barvy tam jsou. Červená, oranžová, fialová, modrá, zelená a žlutá. Možná na příště máme jednu takovou jednu tři žáky, takže červenková oznamuje, že zítra máme fyziku. A ty počátečníky se dělá začátek do práce. Poděkujeme strašku úvrchody a přesuneme se na další stanoviště. Tak jo, ale proč se toho dáme do krabičky? Protože to nejbezpečnější. Tady je jenom nůž. Nemáte někdo igeliťák? Měla jsem, ale bohužel na pětí, protože je mi teplo. Tak jo. Zdejte tam důvku. Tak jo, jdem popálovat. Ty musel igeliťák. Prosím vás ještě, jestli tady byl dotaz, tam jak máte tu... Prostě není dost pevně.
Ne, ještě musíme mokat. Ne, ale už v tom se Neřízni se. Já už nechtěj. Ne, to nepočítám. Jo, už to tam nepůjde. A kdo to tak rozdostá, aby se podělali své celý. Ne, rozdostá. Co to vejce nebo to petu? Kdybychom to dali do té kráčky, aby se vešli. To se říká chytrost, použít to leťák. Ona teda mu tak psala nám. Tam nechce vlíst, už jenom o pár milimetrů. Nevím, že jsem zjistil, že už dáme hru. Ještě. Ona nám přijde. Chybrá, a teďka tady to vyčpat. Jo, ale tady to vyčpat. Ale tak no tady to hoď. Dobrý, jo. Ein Moment. Wow! Ja, jubel, jubel, ja! No, to bych chtěl asi vizuální kontrolou. Nevím, jestli na to něco uslyšíme. Otázka je, jestli špejle neprorazila vejce. To je noc, že? Pozor. Hezky. Opravdu nevím, jak se tam to bude stát věcí. Tak bych tím číslo dvě poprosil o sos. Můžeš. Tím číslo dvě. To bylo první doba. Poslední pokus.
neskládat, ne, právě říkaj, neskládat ještě. A jo, že skládat. Ne, určitě to, Filipe. No. Vy tu budete če, pak je to tu rok. On to neudělal. Rozumna já. Počíme v tom, že budete mít maximálně 4 hodiny na 15 minut budete mít na to, abyste sestavili tento prostorový útvar. Tady vidíte na slajdu, vidíte, jak to bude vypadat, jak by to mělo vypadat. Je to úplně uzavřený objekt s takovým pouškem nahoře. Já nevím, asi ta uprostřed. No, tohle jsem asi vyhodit. Ne. No jo. Ten získal 20 bodů v základní škole Volosice, pak tam bylo... Samozřejmě začít můžete jako na jednom nemožným konci, jo, to je jedno. No, už zjistil, že mu to zatáčí, tak je to ještě No. Já jste bohužel na to dost času, jako. Myslím si, že to se nedá tuto výrobu. Prostě to zkus, no. To nejde. To ne, to nemůže. A taky to ještě běžte zkusit opravit, ještě máte možnost, že jsou to. Zkusíme teda tím. Měříme. No, teď to nechce. No, tak nic, no, tak nula. Poslední. No, jde, teď je na tom to hranatý. Ok, teď je na tom to hranatý. A podle oči. Něco nedělali obráceně nebo vzhůru nohama. A po sestavení toho modulu máte možnost si tady na stále děláme místo, si ty moduly zapouzat. Takže to je první část. Druhá část bude na první škole Terezín. To znamená, za tu jednu vzdálenost jste získali toto budové hodnocení a teď si tam dáme celkové průběžné výsledky. Celkové průběžné čas ještě. Můžeme? Ergo, která se musela vyjít.